Ahoj, tady je Rajneesh. Já vás srdečně zdravím. Vítám vás na kanále Všechny barvy života Rajneeshe Pranapaty. A jsme teď v pořadu, ve kterém se můžeme podívat na to, co vás čeká v září roku 2019. Budu vykládat tarotové karty a pana Rohlíčka. Ty jsou dostány na The Game Crafter. Ale než se dostanu k jednotlivým výkladům, tak mi dovolte v rychlosti shrnout novinky. A jednou z nich je, že jsem začal tvořit e-zin, magazín Všechny barvy života na mém webu. A pokud byste chtěli odebírat z něj články, tak si stačí přidat do své čtečky RSS kód, který najdete na mém webu. Další věcí je, že jsem minulý měsíc začal tvořit pro své patrony vícero pořadů. Pokud by někdo z vás chtěl vstoupit do programu Patron, tak je to možné a odkaz naleznete v popisku videa. Tímto bych chtěl poděkovat všem svým dosavadním patronům za jejich trvalou péči, protože bez nich by tento YouTube kanál nemohl fungovat tak, jak funguje. A pak je tu ještě jedna věc. Včera, pokud se díváte na den, na tento pořad v den publikování, jsem přihodil na web nový výklad, který se jmenuje Proč na něj nemůžu přestat myslet. Na mém YouTube kanálu jste mohli vidět tedy speciál a tento výklad si můžete objednat i jako svůj osobní. No a tou poslední starou novinkou je to, že jsem už dal do prodeje knihu Grožňanské mystérium, takže pokud jste terapeut, pracujete s minulými životy a potřebujete nějaký nástroj, tak Grožňanské mystérium může být to pravé ořechové. K této knize jsou také stejnojmenné karty Grožňanské mystérium, přičemž pokud chcete vykládat karty jenom sami sobě, tak pak vám bude stačit tato kniha, protože obsahuje i ty kartičky a je možné si je vystřihnout. Kniha je k dostání na Amazonu. Tak to je z novinek všechno. Ale než se pustím do výkladů pro jednotlivá znamení, tak mi chodilo pro tentokrát vzít karty jak nahoře, tak dole. A podíváme se na to, co je společné pro všechna znamení. Tak já si je tu zamíchám. Takže co budeme mít společného v tom měsíci září? Brána do tmy. Tak ji šoupneme sem. Já se posunu trošku. A brána do tmy. A vy se na ní můžete podívat, já se tadyhle na ní budu ladit. Princip nahoře světlo, což znamená, že po nás se z hůry chce, abychom si ve svém životě uvědomovali světlo. Nehledě na to, co se v našem životě děje. Nehledě na to, jestli stojíte ve tmě, nebo stojíte ve světle. Když budete ve tmě, máte se ladit na světlo uvnitř sebe. Můžete si dělat meditace třeba na plamínek svíčky uvnitř svého nitra a můžete se snažit tu svíčku, aby zářila víc a víc v té vaší tmě. Můžete si představit, že sami jste lucernou, která svítí do tmy a ozařuje vaše kroky. A pokud jste ve světle, tak víc za to světlo děkovat a uvědomovat si, kolik podpory se vám dostává od okolí, třeba energetické podpory, že není úplně samozřejmé, že ji dostáváte, a že není třeba úplně samozřejmé, že vás v okolí nikdo nestrhává dolů a podobně. Takže je to o té kvalitě toho světla v našem životě.
uvědomit si ho a aktivně s ním pracovat. Pokud jste světelní pracovníci, vrátit se ke svým zasvěcením, energetickým naladěním, vytáhnout symboly, oprášit symboly, začít u sebe a oblékat se do těch symbolů, přetahovat je přes sebe, abych si navýšil svoje vibrace, začít je používat v praktickém životě, navyšovat vibrace a teď mi chodí místa, kde žijete, postupovat vlastně od nitra ven postupně, tedy nezačínat od světa a od velkolepých akcí za světový mír a podobně, ale vrátit se jakoby k sobě, začít v sobě to světlo opečovávat, posilovat ho, začít v té své vlastní zahrádce a teprve až když jsou mé vibrace dostatečně silné, já jsem v tom svém životě ukotvený, tak nechat přelévat ty vlny světla do toho svého okolí, ale nikoliv, pokud není můj život dostatečně prosvětlený, abych své světlo posílal na druhou stranu světa. Samozřejmě záleží na tom, kde ve svém duchovním vývoji stojíte, jak to vy sami cítíte, a nicméně ta informace světlo, to všechno mi to teď tady takhle chodí, takže asi není náhoda, že se teď díváte. Princip dole, připravenost přijímat. To je něco, co už vy sami žijete, anebo už víte, že byste to měli žít. Že to teď není o tom odmítat to, co k vám přichází. Ať už je to dar, který dostáváte, to jsi neměl dělat škodu, nebo ne, ale díky za to. Připravenost přijímat je, že přijmu všechno, co mi přichází darem od druhých lidí, ať už je to skutečný hmotný dar, nebo je to jejich péče, jejich starost. Připravenost přijímat změny ve svém životě, něco v duchu, že svět se mění a my s ním. Připravenost přijímat změny, životní okolnosti, chodí mi i složitost světa. Připravenost přijímat složitost světa, bez toho, aniž bych mu musel nutně porozumět. Připravenost přijímat. Co tam ještě vy cítíte? Mám tam určitě taky něco chodí. To není, že by mě všechno muselo chodit tady. A vám se tam můžou taky otevírat ty vhledy. Nicméně, když začnete posilovat to světlo a začnete být připraveni víc přijímat, začne se ve vás rodit neochota se narodit. Což je zajímavé, že pracujete se světlem a pracujete s tím, abyste přijímali to, co k vám přichází, a přesto se z toho rodí neochota se narodit. Ta neochota se narodit není čistě věcí toho, že byste si nepřáli znovu inkarnovat. A to se dotýká drobných kroků ve vašem životě. Neochota někam vyrazit, neochota něco nového objevit, neochota, ale když tady máme tu neochotu se narodit, tak to ještě neznamená, že je to negativně zabarvené, nebo že je to výtka. Konec konců nás to má přivést k bráně do tmy. Nemá nás to přivést k ještě většímu světlu, k ještě větším zářivějším zítřkům, ale má nás to přivést k tomu, že neochota se narodit může být nevědomá touha něco v životě zakončit. Brána do tmy. Můžeme mít z ní strach, můžeme mít strach z toho, co se před námi otevírá, ale zároveň to může být naše nepřipravenost přijmout konce ve svém životě. Přijmout smrtelnost. Teď
se mi vybavuje, že třeba poslední měsíc kolem mě se hodně vyrojilo lidí, kteří prošli velkými zdravotními komplikacemi. Od mozkových příhod po infarkt. Přijmout svoji smrtelnost, protože když přijmu svoji smrtelnost, začnu se vztahovat k sobě trošku jinak. A přestanu se třeba tolik hnát, nebo udělám nějakou změnu ve svém životě. A nebo taky ne. Nebo to taky může být jenom informace, že ji mám prostě přijmout, bez toho ani bych musel nutně něco měnit. Tak brána do tmy je otázka, co nám přinese v těch jednotlivých výkladech. Já se na to nebudu vědomě zaměřovat. Tu kartu tam budu mít ale celou dobu položenou, aby nám energeticky zasahovala do těch výkladů. A uvidíme, jestli k tomu ještě přijde nějaké speciální poselství pro každé to znamení. Nezapomeňte, že se na video můžete dívat podle svého slunečního znamení nebo podle měsíčního znamení nebo podle toho, jak vám to přijde. A stejně tak, pokud si chcete pourovnat třeba záležitosti ve své rodině, můžete se podívat na video třeba pro svého syna, abyste pochopili jeho motivace nebo jeho úhel pohledu na to, jak ty věci vidí, jak to má. Abyste si ten svůj rozšířili a třeba ho přijali. Tak to mi tam ještě chodí. Tak. To, že si můžete pořídit svůj výklad v mém e-shopu, to víte. rajneeshpranapati.net Stejně tak jako nějaký pěkný dálkový proces nebo online seminář. Takže pokud by někdo chtěl, v popisku videa jsou všechny důležité odkazy. Tak, a já už to nebudu zdržovat a můžeme jít na jednotlivé výklady. Užijte si to. Milí kozorozi, já vás srdečně zdravím a vítám vás u vašeho čtení. A uvidíme, co nám tady dnes v kartách pro vás vyjde. Říkám si vždycky, že máte takovou nespornou výhodu, že u vás začínám a že vlastně vaše videa jsou taková uvolněná, že v nich teprve jako hledám, jak se bude vyvíjet celá řada těch výkladů. Tak. Ale tu kartu jsem tady nechal, že mi přijde, že je taková jako doplňková. A teď už se pomalinku zaměřím na to, co tedy s vámi. To, co mi chodí, je, že se vám tady ořezávají trošičku vize. Že jste možná měli nějakou velkou vizi, ale ta vize jako kdyby byla teď okrájená o nepotřebné věci.
Z jedné strany, protože ta vize byla nebezpečná, z druhé strany, protože na tu vizi nebylo dostatek peněz nebo takového jakoby zajištění, že by to tam potřebovalo ještě třeba přifouknout rozpočet o pár tisíc, anebo jste nebyli schopni pokrýt nějaké základní věci a tudíž jste nemohli rozjet tu svoji vizi, ale celá mi to vlastně přijde pod ochranou. A konec konců stojí to všechno teď na božské spravedlnosti, která mi přijde poměrně jako studená. Taková studená sprcha to je, ale chodíme, že také ta studená sprcha byla potřeba, že vlastně padá na to planoucí eso holí, které tady je, kde byla velká touha a velká připravenost věci hodit do pohybu, přičemž ta stravující síla toho plamene by mohla právě tu vaši vizi jako narušit. Že to prudké schlazení mi přijde, že je vlastně vaší výhrou. Byť jste tady vložili poměrně dost úsilí, jo, do té záležitosti. Je tady cítit, že jste se mohli v podstatě rozkrájet proto, aby se vám ty věci jako otevřely, aby jste našli to správné, co vás jako baví. Konec konců jste v tom viděli i jako východisko pro sebe, nějaký nový začátek. A to, jak se to tam navyšovalo, jak to tam narůstalo, ta touha a to očekávání po něčem novém, tak to muselo být v podstatě jako schlazené. Schlazené proto, aby ta vaše cesta měla pevnější základy. Aby v ní bylo, chce se mi říct, víc ekologie, jo? Jako kdyby jste měli uvažovat o všech jako možnostech, o všech řekněme chytácích, ale o všech i možných výrůstcích, co všechno by se tam ještě dalo v tom projektu započít. Aby nebylo nic vynechané, aby nebylo nic náhodné, aby to bylo všechno tak, jak má být, abyste počítali nejenom sami se sebou, ale i s druhými, že i ti druzí mají nějaké své možnosti a ti druzí mohou vytvořit nějaký kreativní prostor pro vás. I když se může zdát hodně zúžený, jakože když se může zdát, že vás to nějakým způsobem omezuje. Třeba pro biznesmeny by to bylo, že by neměli se odříznout od těch, kteří mohou investovat velmi málo do nějakého projektu a zároveň by se neměli odříznout od těch, kteří investují hodně. To vnímám vlastně jako neustálý rozkvět, rozšiřování služeb, jako nějakého portfolia, ale to schlazení, které tu přišlo, bylo jako kdyby se tu nepočítalo s těmi variantami, že to bylo jako hodně chladného kalkulu, který nezohledňoval tolik potřeby těch druhých lidí, anebo možná ani ne potřeby, nebo jako spíš jejich možnosti. Finanční možnosti, časové možnosti. Přičemž je tu poměrně dost lidí, kteří jsou nějakým způsobem závislí právě na té božské spravedlnosti. A proto musí přijít ta ledová sprška, aby byly ochráněny jako ty výhonky, které mají být později tím, co vás povznáší.
což teď nevidíte jako tak úplně důležité. Chodí mi vzít kartu zlatého kartopádu na tu spršku. Možná, že bude obsahovat ta karta nějakou spršku. Abys to dokázal, musíš si víc věřit. Lidé dají na tvůj cit. Nepřemýšlej tolik, sděl, jak věci cítíš. Proč ještě otálíš? Snad ne zlenosti. Touha po svobodě je úžasná. Svoboda je ještě lepší. Takže je to o tom víc si věřit. Tady ta sprška by rozhodně neměla sklepnout tu vaši víru, ale naopak posílit. Můžu sdělit ty věci, jaké mám, ale pak bych už neměl otálet a možná bych měl vyrazit kupředu. Už bych se neměl ohlížet zpátky, ale měl bych vložit tu energii v tom nastavení, jak to je po té spršce. A touha po svobodě je úžasná, svoboda je ještě lepší. Ještě mi chodí, že ten král mečů, který představuje muže, i když je to obecný výklad, tak spíš muže než ženu, je vlastně někdo, kdo chce uniknout té odpovědnosti, že tady může být touha uniknout od toho všeho a možná bychom na něj neměli koukat jako na někoho, kdo zradil, ale spíš jako na někoho, kdo touží po svobodě. Že i mi tady chodí pod tímhle s tím příběhem i varianta, že někdo odchází z nějaké společnosti. Už v ní nechce být a už v tom nastavení, tak jak to tam je, nechce být. Prostě se chce vydat svoji vlastní cestou, nechce se tohle z toho účastnit, chce odejít rychle, aby tam nenapáchal žádné škody, aby nedemotivoval ostatní, aby jenom ulehčil celému tomu ekosystému. Tak takhle, mně přijde, že to stačí. No a já se budu těšit příště. Mějte se krásně. Pa, pa.